Jsou to duháci. Mladá paní, kdybyste měla chuť duhový pstroužek na kmíně. Pepo, slyšíš? Duhový pstroužek na kmíně. Samozřejmě. Duhový, milost, paní. Duhový. Duhový? Já myslela, že dubový. No ale počkejte, já jsem četla, že když u potoka rostou duby, tak tam rostou houby. No to byl chřip dubový, no. A nemohl byste udělat dubového pstruha na dubových chřipech? Dubové chřipy zrovna nemáme. No to je ovšem škoda. Pepo, mohli bychom jít někdy na houby. A kdyby pršelo a do toho svítilo slunce, tak bychom viděli duhu. To je nádherné. Už vám říkat to, víte, že je duha nádherná. Viděl jste vůbec už někdy duhu? Ale ta duha vlastně je a není. Vy vidíte. Ale když si na ní chcete sáhnout, tak zjistíte, že není. Jmenuji se Mína, bude se mnou syna. Dobrý, Kájínku. Že mě vymeš za kilo na vinohrady a pět za to, když tam na mě počkáš. Byl jsem pašák, teď jsem pasák. Pepo, on už nenosí ryby, on pasí krávy. Musím vám něco moc důležitýho říct. Spěcháme, paní Mová. No počkejte, co pak vás to nezajímá? Spěcháme. Co pak vás vůbec nezajímá, co se děje ve
Podá mi ruku. No, ale teď už musím běžet. Ve fabrice je meeting a bude tam soudruh Smrkovský. Jaroušku, napiš se. To ne. Co se děje, že mi najednou nabízíš panáčka? No, soudruhu. Co pak ty nevíš jak? Ty nevíš co s tím? Ukaž. Takhle. Jo, ty mi. Pepo, pepičku, co mu je? Ježiši, tak je, tak zavolejte tu. No, jak dělá ta? Uj, uj, uj. Sanitku, pepičku, co ti je, koukej? Jsem tvoje kočička. Je mrtvej! A myslíte, že jsem blbej? Jo. Jenže to se teda mylíte. No ne. Už je to lepší, ne? Pepičku, jestli ti není dobře, odjednám ti rybu a budu tě krvnit. Myslím, že mi nikdy nebylo líp. Já jsem z toho tak zmatená. Popletla jsem zimny. Ale je to až zítra, ve čtvrtek. Dám to kluku na expertizu. Je, vidíš, soudruhu platníku? Já vůbec nevěděla, že máš děti. Blaťák, jmenuji se Blaťák. Jaký děti? No, říkala přece, že to dá kluku mne. Pepičku, to už mi nedělej. Na mě se úplně zastavila krev. No a je dneska středa. Ale dneska je čtvrtek, paní holá. To ne. Vy si děláte legraci. Dobrý den. Dobrý den, je tu Víza. Víte, že máte vždycky nejdřív zatelefonovat. Prosím vás, řekněte mi, co je dneska doopravdy. No dnes je čtvrtek. Což je dnes čtvrtek? No, včera byla středa, to by tedy při troše štěstí mohl být dneska čtvrtek. V tom případě, předevčírem bylo úterý a zítra bude pátek. Ano, a pozítří, když to dobře dopadne, tak bude sobota. Jestli už včera byl čtvrtek a předevčírem úterý, tak po pozítří bude neděle. Ježíš Pepo, neděli bychom mohli jet na slapy parníkem. Je tam u přístavu rybárna. Myslíš po pozítří? Říkal jsi v neděli, no tak. Tak já už teď z toho teda mám, ale úplnej zmatek. Já bych tu dovolení. Já bych tu dovolení na dřív počkal. A dám si něco k jídlu. Jestli dovolíte, pane, mají duhové pstroušky. Viděl jste mi už vůbec někdy duhu? Dám si guláš. Pane, když vám říkám, že mají duhové pstroušky. Mám pro vás zprávu. Rehabilitovali mě. Cože? Rehabilitovali mě. Pepo, slyšíš? No. Já ti pořád říkám, že bys si měl chodit někam na tu rehabilitaci. Pepo, vy totiž loni operovali žlučníkovinkami. Měl jít na rehabilitaci do Mariánských Lázní, ale on ne. On sedí tady, krmí se pepřeným gulášem a pije pivo. No podívejte, k rehabilitaci patří takže strava, si dáš. Že? Takže si dáš. Patřičná strava. Takže si dáš. Lehká strava. Takže si dáš. Guláš a pivo, že jo? No. No nic mi do toho není, je to vaše zdraví, ale podle mě byste si měl dát rybu. Guláš a pivo. Guláš a pivo. Guláš a pivo. Sekla. Guláš a pivo. Guláš a pivo. Tak. A nos na stůl. Jo. Nos na stůl. No, nevím, jestli děláte dobře. Guláš je těžké jídlo. Zahuš
maličký omáčku jížkou, to je mouka a máslo. Máslo obsahuje cholesterol a mouka taky není zdravá, obzvláště hladká. Tak na to teda pozor, milostivá paní. Já zahušťuju guláš chlebem. Ale já jsem přeci řekl jenom nos na stůl. Edito, říkal nos na stůl. No teď jo, já svůj nos na stůle mám. A vidíte, vy se tady pečete s chlebem a on s ním zahuštěje omáčku. No to s rybami pochopitelně dělat nemohou, že? Říká, že to bude o tolik lepší, až to bude ještě horší. A já se tam přece jenom budu podívat. Věřím vám, že je dneska čtvrtek, ale co kdyby byla středa, že jo? Člověk nikdy neví. Jo, a uvidíte, všechno bude lepší. Máte to? Máte to, Víola? Člověk nikdy neví. No, Bepo, je to jedno. Hlavně, když dostane svůj guláš. Víte, bude to tu jako kdykoliv a kdekoliv. Pro někoho lepší, pro někoho horší. Ono záleží na tom, jak pro koho dlouho. On totiž každý chvilku tahá pilku. Pony, nalej mi. Rohlíčku, chci zase cestovat tak, kde máš lišku. Dízo, rehabilitovali jste. Moment, nevíš, že počítáme? No, tady znova. Znova. Jedna. Žena se se mnou rozvedla. To se ani nedivím. Děti, tak ty už jsem nevěděl ani nepamatuji. Jsem volnej. Co tady?
prezence už ví všude. Složil jsem novou básni. Úžasné a už zasné. Volodio, Volodio, počkej, ukážu ti to na plánu, na plánu. Nikdo vám nepodá ani sklenici vody. Bojím se, tak se stát překvapíš, bratříčku Vologda. Prší a venku se zatmělo, písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká, tak jako na louce kytička vyrostla ta naše písnička. Až se ta písnička ztratí, tak už nic nebude mít, jestli nám zahyne, všechno s ní pomine, potom už nebudem žít. Ať žije Havel! Ať žije Havel! Kijovský, miláčku, kijovský. Babička byla z Kijova, to je na Moravě. Hádejte, co v té krabici. Čerství růžový krabíci. Zaživa je šoupnem do vody vroucí. Pepo, kraby! Fuj, lezou po nich brouci. Pepo, on je chce vařit naživo. Já myslím jenom na pivo. Lízo! Karle, pořád jsme se báli, představíme to tu, jak jsme si vždy přáli. Tady budou sudy, sudeřecká vína. Všude bude čisto, nikde žádná špína. A tady bude akvárium obří, v něm kraby, chobotnice, rejnoci a bobři. A mezi nimi, to je můj nápad smělý, na želvách nahé akvabely. Pepo, rejnoci, není to skvělý. Rovnou z podzemní garáží, do salonu erotických masáží, tři hodinový pokojíky v podkroví. O vaší návštěvě se nikdo nedoví. Z kuchyně výtah, na každý pokojíček. Pepo, jsem tvoje kočička, kup mi míček. A v tým světle svíček vezou v koši mladí hoši lahůdky a chlast. Vzácný klášterecký porcelán a žádný plast. Bílý koupelny s výživkami Plemana. A z rádia zní Johann Sebastian Bach. Ukážeš prstem na mořskou štiku a máš ji před sebou v okamžiku. Přeješ si akvavelku jiný konem, příteli, luskneš a za chvíli tě vrní v postel. A na střeše uvidíte celou noc i kránu, obrovskou blikající mořskou panu. Korunu jak ruská carevna, co šupina, to žárovka barevná. Pepo, ona prstem luská, přijíždí k nám carevna pruská. Ruská, Edito, ruská.
pruská, hrozně prská. Všude ubrusy, barvy malin. Pruská, a či je Stalin? Stavíš domek, park, hrad nebo pumpu? Vilu, krám, most či třeba žumpu? Zaplať do dláně, máš to bez daně. Budem pohádkově bohatý. Nikdo nám nebude šlapat na pat. Jasně, nejsme žádný opaty. Nalej mi, Tony, je tam děsnej, co pro tebe můžu udělat? Nic, od tebe nechci nic. Já přece se nebudem prát. Nic není jako dřív. Mám teď vliv a slušnou rentu. Nudím se denně v parlamentu. Ovšem tentokrát jako sociální demokrat. Nic nebě hrát. Jen abys ho nerozkrat. Jardo, ty můj zlatej kluku. Co bylo, bylo, je to pryč. Ruka myje ruku, láme nad tím bič. Ruka ruku myje. Konec zloby, konec sváru. Ve jménu harmonie uděláme tlustou čáru a vě. S pomocí vaší důvěry zajistím výhodné úvěry. Znám jednoho kance, je ředitelem bance. Má peněz rance. Potřeboval bych úvěr, pár milionů, tři, možná čtyři, možná pět a půl. To ne, nebuď vůl. Pět a půl? A proč ne deset? Odlep se od země, zamávej křídly jako racek. Já mu dám snad pár facek. Dobře. Mám tu pro vás cosi jako losy. Zaručená tutovka. Peněz plná aktovka. Kdo si u mě koupí los, nikdy nebude chodit bos. Nechci chodit bosa. Pepo, kup mi losa. Malíku, budem v balíku. Někdo ti něco dluží, stáhnu z něho kůže. 30 tisíc hned, 30 tisíc pak, přejede ho vlak. Je to vrtačka všech vrtaček. 10 tisíc otáček, vždy plná síly. Protá se k svému cíli. Teď Unie je moje strana. Čistá jako panna. A kdo řekne, že ty, utopím ho v dych. A kdo řekne tu, utopím ho v metuji. Chvěje se mi chřípí, energie ve mně kypí. Třesu se a mi mám stání. Vrhne se do podnikání. Už vidím našeho rohlíčka, jak na to valí očíčka. Posílá z Kanady čunkarty, že chce mít se mnou. Jste praním z týrána? Kupte si prášek Pirana. Pirana, každé špíny vrah, účinný a není drah. Mám tady pro vás něco extra. Je to 100% extra. Vyhrneš si košily a jehlou rovnou do žíly. Pepo, jak všichni ožili, všude se to vaří. Tak něco vymysli, dřív než budem staří. Pro radost všech dám je tu peresám. No to je málo. Něco, co by za to stálo. No to je málo. Něco, co by za to stálo. Náš zapalovač na plyn měl i Charlie Chaplin. Hoši muži dětci, matky i tetry. Kdyby jej znali Sioxové či Apache. Zapalovalo by si kulomety našimi plynovými zapalovači. Kalumety, Edito, kalumety, kalumety, kamíru. Má vedle díry díru, ementál pravý král všech sílů, základ z... Masážní hřebínek od značkové firmy Clearhead SRO. Máte bolesti hlavy? Bolest hlavy, to je mrcha. Náš hřebínek to spraví. Pročísnete vlasy a bolest hlavy prcha. Máte méně vlasů, než byste chtěli? Co vás od úspěchu dělí? Pár tahů masážním hřebínkem od značkové firmy Clearhead SRO a na bezvlasých místech bunkru chránícího váš velkokapacitní mozek začnou rašit vlásky jako na jaře mladé oseni. Vyhladí vám vrásky, to vaše partnerka jistě ocení. Nezvolá ho násilí, kyselina, oheň, ani žár. Vy uhoříte,
A s vámi bohužel i váš dům. Ale náš hřebínek zůstane neporušený. Jako dar k dalšímu použití šťastným dědicům. Máš neodolatelnou chuť na ženu jako rodinu. No, ne. Nebo bys radši baletku? Spolkyni naši tabletku a za pár vteřin bude lítat peří z peřin. No Pepo, ty jsi jako štika. Proč neděláš politika? Pepo! Děkuju, ale já na mou duši, já nevím jak, já jsem teď... No tak snad... Halo, halo? Dobrý. Snad tedy... Vážená paní předsedající, vážený vládě. Promiňte. Vážená vládo, já myslím... Myslí, on myslí! Hele, hele, takhle ne. No, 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 ne. Takhle ne, takhle ne. Ale totiž, já kdybych byl politikem, tak by mě do toho mohl kdokoliv kecat. A já si nikoho do ničeho kecat nenechám. Dokonce ani od tebe ne. Drahá Edito, víš, já mám rád guláš a pivo. Takže, když už jsme u toho, guláš a pivo. Guláš nevede. Ale máme tam žraločí ploutvičky ve vavřínové omáčce, pštrosí jazyčky na růžích, mladý sloní ocásek s houskovým knedlíkem a taky por... Vy nevedete guláš. Oni nevedou guláš. Nevedete guláš. Ty. Karle, jak jste říkal to? Oni nevedou. Láskou jsem zahořel. Chytím. Ne, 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 ne. Jinak to bylo. Uzení u hoře zizery. A ty ne. Už to mám. Úžasné. A už zas ne. Hello, lidi. Rovíš. Mysleli jsme, že se ztratil. To je dobře, že se zvrátil. Podívej akvárium. A v něm akvabely. To není ještě celý sudek řecká vína. Všude čisto, žádná špína. Rovnou z podzemní garáží do salonu erotických masáží. Je to jako splněný sen. Přeji vám všem pěkný boží den. Jarušku, vítej, co to bude dneska? Slečnu a šampus do bazénu je mimořádně hezká. A nebo vtipnou změnu? Co třeba hadí ženu? Nejsme žádná spodina, jsme jako jedna rodina. Pěstujeme lásku, projadu tedy plnoštíhlou krásku. Žádný holky, žádný lích, měl bych těžký hřích. Mám teď funkci na obci, přetáhli mě lidovci. Well, přátelé. Mám v Kanadě prosperující pekár. Zákazníky mám i v těch nejzapadlejších končinách. Jezdí za nimi moji zaměstnanci nasaných, tažených krásnými, silnými, mladými psy. Pro tebe, Lízo, pro tebe já jsem postavil Woodhouse, tedy, no, dům ze dřeva na břehu krásného
průzračného jezera. A ráno, ty když koukneš skrz okno, tak vidíš medvěd grizzly, jak tam brousí okolo. A takhle se jim přepotají čelichy, když cítí vůni mých rohlíčků. I tyhle ti wolves, jak řeknem, vlci, přešli na moje rohlíčky. Je, říkáš srub na břehu průzračného jezera a každý ráno medvědi a vrtěj čenichama. Je. No. A já jsem to tam všechno prodal. A jak se říká, doma je doma. A tak mě tady máte. Mikuláš! Kradeš! Za 10 korun, když tu koupí milion lidí
bude to 10 milionů! Lidičky, lidičky, pojďte sem všichni, pojďte honem! Herko! Paní holá, nikoho sem nevolejte! To je můj soukromý pozemek! A kdo ti na něj půjčil, co ještě nedlužíš? Jo, a kdo ti přikrývá ty tvoje černý prachy, co? No to je přece záležitost nás všech lidí! Pane Karel, ryby, hodně ryb! Já zajistím květiny! Krade kytky, že nezbytky. No pane Karel, tuhle jsem si čistila bruzičku tím vaším fajrajtem a vypálilo mi to takovou hledinu. A ještě kuká to na palec u nohy a sleze mi nehet. No a co? No co, no a co? No lidi... Paní holá, koukejte, ať už je tu čisto. Očištění přichází pouze od našeho pána. Za 20 korun! Je to zadarmo! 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 Co to řežeš? Řežu, co bych neřezal? Celý dva roky mi sem nosí bělice z Vltavy a já blbec to prodávám jako štiky! Mocký štiky! Já to na tu cedulu nepsal, mocká štika na rozmarínu. Proč si tam nenapsal bělice na margarínu? Slyšíš, Edito? Guláš je guláš. Teda pane Tony! Vy jste se vybarvili! Ježiš, já nemám slov, to byly celou dobu bělice. Kdo ví, jestli? No já bělice nesnáším. Fuj, ale mě je teď špatně úplně. Ty jsi to celou dobu věděl. Proto si furt vět jenom ten guláš. A to ještě nevíte, co pan Tony dává do guláše. Jardo, pocem. Byli tady za mnou nějaký dva chlapy a chtěli po mně prachy za ten úvěr. Jinak, že prý na mě pošlou nějaký komando. Jaký úvěr? O čem to mluví? Já o ničem nevím. Všichni to slyšeli a on najednou o ničem neví. Nevím. A vůbec. Dost bylo havla! Dost bylo havla! Jděte pryč, to je můj pozemek! Jo? A kdo mi vrtal díru do stěny mýho pokojíku a nechal šmíráky 5 minut koukat za 200, nevíš o tom něco, Tony? Jo! Prý policajti hledá nějakou Elizabetu, co uspává zákazníky rohypnulem a pak je pokrade. To je úroveň a paní holá, vy mi uklidte můj pokoj. Raději bych čistila záchody na nádraží, než ten její šmajchl kabinet. Jo, tam už jste uklízela, ale vyrazili vás, protože jste prodávala zákazníkům použitej papír. Tiše! Prodávala zákazníkům použitej papír. Tiše! Tiše! Už nás vidí. Vidí nás! Už nás vidí! Už nás vidí! Vidí nás, ale se radši zpátky.